Tak vážení přátelé, přinášíme vám další v řadě našich videoreceptů. Tentokrát je to chodský koláč. Má chuť jako opravdu koláče na chodsku, akorát není kulatý, ale my ho tady děláme na celý plech a krájíme ho na kostky. Ale nic není na tom horšího, jsou tam všechny náplně, které tam mají být, i pod tím, vlastně pod těmi náplněmi je ještě tvaroh. Takže na videu vidíte takový klasický recept na kynuté těsto, který se vždycky povede. Jinak potom tam vidíte, jak tam dávám proužky náplní. Ty náplně jsou koupené hotové, mám s tím dobrou zkušenost i cenově a dělám si jenom svůj tvaroh. Někdo taky do tvarohu ještě dělá sníh z bílku, to je také možné, ale když se tam dá dost pudinkového prášku, tak to není ani třeba. Potom, jak vidíte, ty proužky se tam nakladou a když je to upečené, tak mám dobrou zkušenost s tím, že se udělá taková, jako já tomu říkám, merenda, ale je to vlastně rozpuštěné máslo, používám vždycky pravé máslo, do toho se dává cukr moučkový a do toho docela dost rumu. A když se koláč vyndá z trouby, tak se to vlastně jakoby potřepe mašlovačkou celý ten povrch a vlastně nasákne ještě takovou typickou vůní. Tak pojďme na to. Vím, že rádi zkoušíte moje recepty a budu ráda, když i tento vám bude chutnat, tento koláč. Přeju dobrou chuť.